Ankylos je jeden z mnoha implantačních systémů v zubním lékařství. Zvláštnost tohoto systému je jedinečné spojení mezi implantátem a nástavcem, pilířem. K lepšímu pochopení vám ukážeme, jak se titanový nástavec, abutment, našroubuje na implantát. Implantát držíme pinzetou, jinak se tento nachází v kosti a na tento nástavec se pak připevní korunka. Tyto nástavce jsou tedy implantační mezičlánky, které fungují jako základ pro korunku. Normálně se mezičlánek nasadí na implantát a se šroubuje šroubkem, jedná se tedy o skryté spojení. Ankylos byl ten první implantační systém, který stavěl na konusovém spojení mezi implantátem a nástavcem. Malá odlišnost s velkými následky. Již dlouho bylo pozorováno, že po bezprostředním vsazení zubní náhrady na různé implantáty začalo docházet k úbytku kosti. Tak docházelo k tomu, že horní části implantátu často vyčnívaly zdásně, což bylo z hlediska medicíny špatné znamení. Na rentgenovém snímku zřetelně rozeznáme miskovitě formovaný ústup kosti. Povrch implantátu je drsný, což slouží k optimálnímu zhojení kosti, kost může s implantátem doslova srůst. Avšak tento drsný povrch nabízí také bakteriím skryš a ideální místo k jejich uhnízdění. Jakmile tedy implantát nestojí celý v kosti, ale komunikuje s ústním prostorem, je na základě bakteriologického osídlení a s ním spojenou infekcí takzvaně ztracen. Firmy na toto reagovaly a začaly horní díly implantátu vyhlazovat. Toto mělo v případě ústupu kosti zabránit bakteriologickému osídlení a z části se to povedlo. U ankylosu se však ústup kosti nespozoroval, což se zpočátku nedalo vysvětlit. Tak se začalo od vyhlazování povrchu horního dílu implantátu upouštět, neboť ba naopak, u ankylosu se zpozorovalo zkostnatění až po nástavec. Tudíž se začala zdrsňovat u implantátu i jeho horní část. A ještě jeden rozdíl, který se nedá vysvětlit a který pozoroval zubní lékař u systému ankylos. Jakmile očeruboval nástavec od implantátu za účelem čištění, pak ucítil, a většinou i pacient, u běžných implantačních systémů velice nepříjemný zápach, kromě u implantátu ankylos. Dnes se na tento úkaz zná odpověď. Rozřešení je v konusovém spojení. Nástavec od ankylosu je s implantátem na základě konusu tak pevně spojen, že ani v rastrovém elektronovém mikroskopu neuvidíme žádnou vůli mezi nimi. Skrytých spojení je zřetelně vidět mezera. V této mezeře se usídlí bakterie a jejich produkty. Skrze žvýkací pohyby dojde k pohybování mezi nástavcem a implantátem, což je jasně vidět na speciálních snímcích. U ankylosu se na základě konusového spojení nepohybuje nic. Na základě skrytého spojení a tímto neoptimálním usazením implantátu a nástavce dochází k mikropohybům mezi nimi a tím vzniká čerpací efekt. Přitom se tato takříkajíc bakteriologická polévka, která způsobuje onen zápach u zubaře, dopravuje na povrch kolem implantátu, což má opět za následek talířově formovaný ústup kosti. Pevný, stabilní a spolehlivý již 20 roků je ankylos. Přesvědčivý u všech klinických indikací, skrze předvídatelnou přirozenou estetiku a jedinečnou mechanickou stabilitu. Po desetiletí klinicky osvědčený spojovací princip ankylos je koncipován pro dlouhodobě stabilní tkání.